tiež napodobne. Mhm. Takže by som radšej nebyl s nikým iným, jo? Neviem aj s kým by som to mal byť. V okruhu 2 kilometrov nie je doslova nikto. Jasné, že s tebou. Však domča je len jedna na vile, takže... Yeah, to... A som červená. Počkej, přestaň. Pohľad na domču to proste ešte len viac vystupňovalo k lepšiemu a myslím si... Ty si aký sladký, toto sa mi páči. Toto je boží. Páči sa mi. Ešte mne blíž? Áno. Hej. A nechceš mě přesunout ještě? No tak pojď. No pojď. A musí se trošku... Počkej, mám se zvednout? Odlahčit asi, no. Tak, lepší. Tvorili jsme spolu pár na začátku a tam to bylo očividné, že asi to klapať nebude. A zrazu tam přišel nějaký zlom a to je mě zaujímalo, že ako to je z tvojej strany, ako to vnímáš. Jsem se právě bála, že jakože nedělám tolik fitko a tady tyhle věci, ale prostě neoklameš to, jak se s tím člověkem cítíš. Přesně tak, přesně tak. Já cítím každý den, že to je lepší a lepší a já jsem za to velmi rád. Já taky, já velmi. A dost. Tiež som si všimol aj to, že ak sa na seba pozeráme, vieš, keď sme vedľa seba, tak Ježiš, sa na seba pozeráme jak na lizatka. A veľakrát to je také, že kokošek, ja mám 26 rokov a ja sa cítim jak 11-ročný chlapec vedľa niekoho. Nemám slov a dosť, akože to mňa znervozňuje, ty mňa znervozňuješ. Ja som s holkám zmínila ze srandy, že bych se dala hideaway. Mm-hmm. A nějak se mě na to potom ptali holky, jestli jako to myslím vážně, že ne, určitě jako, že ne, ale jako, že ano, ale já si myslím, že to k tomu stavu patří, ale nejsem člověk, který by teď jakoby hned potřeboval to takhle sílit a nesílit. Já si myslím, že to je přirozené. My jsme tady spolu 4 týdny, víš. Mm-hmm. Jediné, co mě teď momentálně láká na hideaway a opravdu a fakt je to povídání bez těch kamer, že bych možná ti mohla říct nějaký pohled větší, co se mi fakt jako odehrávalo v posledních týdnech v hlavě. Vlastně jsme se mohli pobavit o věcech o nás a nejenom o tom, co se děje na vile a mohli jsme se fakt pořádně otevřít a srovnat si nějaké věci, které jsme si prostě chtěli vyříkat. Jsem se chcel spýtat, že například nějaké pusy alebo hen také, že jako to na teba vplývá a jako to ty bereš, jako to vnímáš před ostatními a koľko si môžem v hentom dovoliť voči tebe. Ja som človek, ktorý je v tom dosť skromný a stydím sa dosť, tak pôjdem na to pomaličku, ale... Ale isto. Ale isto? No dobré, no, tak... No tak dobře, na a víš, a teď by byl ten správny moment mi dát třeba pusu, víš? Jo. Hej. A, je! Sink. A cmuk. Kdo má čekat SMS-ku v 8 hodin ráno? Srdíčka, diváci opět hlasovali a rozhodli. A ještě na to, že diváci hlasovali. Rozhodli o tom, že dnes začnete deň synchronizovaným plávaním. Tak nech vám to ladí. A ideme hashtagy. Potes... Jak to povieš po česky? Potešte. Potešte divákov. Aquabely na scénu a žblnk, žblnk. Možno by ste podľa tejto zadanej aktivity usúdili, že nám dochádzajú nápady, ale nie, to nie je pravda. Nám už je to skrátka iba absolútne jedno. Takže o tom, čo budú robiť srdiečka, ste rozhodli vy. Ruky hore a načneme doprava. Doľava. A kloď, krásne sa vlníš bokmi. A teraz idem ak to kloemi. Pretože spravím taký krásny kruh. Okolo hlavy. Krásne. Pojď, Ríšo, pojď!
Jedna, dva, tři, čtyři. Spousta lidí si myslí, že jsme to měli nacvičený, přitom jsme s mámou koukali na Labutí jezero. Myslela jsem na tebe, myslela jsem na to, co se všechno stalo. Chtěla bych přiznat i svoji vinu, že jsem byla zahleděna do tvýho velkého ega, ale zapomněla jsem na to, jak mám já taky velký ego. Když ses mi omluvil, tak jsem to nevzala. Prostě jsem měla tak velký ego, že jsem byla zahleděna furt do toho, co se stalo. A nevěděla jsem, jestli to myslíš vážně nebo ne, nebo spíš já jsem prostě, jak říkám, spíš to bylo chyba na mojí straně. Co jsem ti chtěla říct, je to, že prostě na tebe pořád myslím, že tě mám pořád ráda. Ona chce Pavla zpátky. To když jsem slyšel, tak jsem měl, že momentální úplně, že křeč v mozku. Myslím, že Pavel nechápe, aké historicky významné je, že sa žena ospravedlnila mužovi v televízii. Wow. To wow z toho důvodu, že poslední 4 dny se každý jeden den snažím, abych na tebe zapomněl. Že fakt mě to brutálně ranilo, ale nedával jsem to nějak, aby to bylo vidno na povrchu, protože jsem chtěl, aby ses měla pořád krásně i ty 3 dny, co jsme byli mimo. A strašně jsem to dusil v sobě. Já jsem řekla, že bych chtěla být teď, aby jsme byli kamarádi, ale nemyslela jsem to úplně, že pojďme to úplně odseknout. Ale pak, když jsem viděla, jak ty jsi prostě rozhodl, že to odsekneš, tak ve mně prostě se strašně byly emoce. A potom, když jsi mi další den řekl, že jsi ke mně měl nějaký city. Jo, fakt to byly skuteční city, že jsem si fakt jeden moment myslel, že to je takový to lusknu a fakt tě budu milovat. Přišlo mi, že si prostě myslí, že se mi takhle omluví a najednou budeme zase šťastný pár. Ty jsi z celý Vily ten jediný člověk, ke kterému budu vždycky upřímný, nehledě na co. Sice jsem někdy sarkastický, ale něco jako tak vážného jako náš vztah bych prostě nevzal do pusy, aby to mohlo být zaměněný za něco jiného. Tomu jsem chtěl, abys mi mohla důvěřovat. Tak jo. Můžu důvěřovat i já tobě? Můžeš. To je jasný, že můžeš. Děkuji, že jsi mi to řekl taky. Strašně díky, že jsi mi takhle svěřila. O tom, co cítíš. Teď jsem kopla ten míček na Pavlovu stranu. Uvědomila jsem si, že nechci ležet vedle nikoho jiného. Necháme tomu volný průběh teď a uvidíme prostě, co jeden k druhému cítí. Souhlasíš? Jo, jsem pro. Teď ten moment. Těžko říci, jestli se jí dokážu zase takhle otevřít.